a potom a na svatýho Drndy. Už to natáčím, holky, mimochodem, jo? Takže čest jak pes lidi, zdravím vás. Holky se mezi tím učešou, jo, aby jsme to mohli natáčet. Já vám chci říct jednu věc, že existuje firma Datatek, na kterou jsem narazil kdysi na konferenci. IATI, co to znamená? To je soubor identifikačních forenzních specialistů, který dělají kriminologii, prevenci kriminality. OK, dobře, jsem se musel hodně soustředit, abych to vstřebal, protože mám hlad jako prase. Tak, tohle je krabička a tohle je leták. Vy si najdete webovku www.datatek.cz a pomůže vám to k identifikaci vašeho motocyklu. To je dcerunka. Je to forenzní identifikační technologie, bezpečnostní, která vám identifikuje veškeré součásti vašeho motocyklu. A k čemu je to jako dobrý, když se ta motorka ukradne, že se to dohledá? No, každopádně v první řadě je to prevence, takže prevence funguje tak, že výstražní štítek mi napomáhá v tom, že pachatel ví, že označeno je a že legalizace takto označené věci bude problematická. Takže to nezlegalizuje, takže si rozmyslí, jestli to vezme nebo neveme. Perfektní. On to většinou neveme. A jde a hledá to, co označení Datatek nemá. Přesně, takže na lidi, kteří jsou sfetovaný, to funguje a feťák se na to stejně začne hrabat a tím pádem to hnedka najdete. No, takže www.datatak.cz. Ano. Mám pravdu? Ano, mám a kolik to stojí? Stojí to 2990 Kč, což je cena kvalitnějších rukavic a neplatím tam žádné další poplatky, neplatím žádnou finanční částku za to, aby jsem měla přístup do toho registru, aby do ní měl přístup Europol, Interpol a policie v daných zemích. Takže investice 2990 Kč plus instalace na daný motocykl. Perfektní! A co s tím kafem, jak jsi to říkala? S kafem určitě dostane i kafe ten klient, jestli bude chtít. Ne klient, já chci kafe, když si mi vyzvala na kafe. Ty dostaneš kafe, přijedeš k nám do firmy a uděláme tam podrobnější video, abyste viděli, jak se to instaluje. Perfektní. A ta firma sídlí kde, abych tam trefil? Ta firma sídlí na Jahodnici, Praha 9. A můžou tam i zákazníci? Určitě můžou, budeme rádi. Dostanou taky to kafe samozřejmě a možná i dortík. Perfektní. A protože jsem vlivný influencer, dostanu slevu? Dostaneš slevu určitě. No dobře, a nechcete to spíš prodávat dráž a mě dát provizi, že to zpropaguju takhle? Maminka mi říkala, nejsem už hodnej až blbej, ať se to naučím dělat ten business. Každopádně přímý prodej je pouze s technickým průkazem, aby jsme věděli, že majitel motocyklu je skutečně majitel a že Datatek, který si zakoupí a instalujeme, že to je skutečný vlastník. Takže to je prostě pro nás klíčový, aby jsme měli tu identifikaci člověka k tomu danému motocyklu. To je megasticky důležitý, bych rád řekl. No, určitě. Takže všechno, co jsi mi řekla, je úplně perfektní. Zkuste vymyslet nějaký kód, třeba drn lbrk, nebo nějaký slovový kód prostě, že lidi, kteří se vám ozvou na základě tohohle z toho profesionálně sestříhaného videa a nezávisle natočeného, bych rád upozornil, to nezávislý video, protože je to hrozně moderní, teďka jsem koukal na YouTube, jako říkat, že to je nezávislý. Já jsem taky nezávislý, jsem závislý teda na kafi a na cigárech. A to je asi tak všechno, co bych tomu říct. Zastaví zloděje, to jsem chtěl vědět. Takže Datatek zastaví zloděje. A mě musí taky někdo zastavit, abych přestal natáčet. Co? Dáme už závěr teda? Dáme závěr. Perfektní. Tak ty to řekni, Míšo, jo? To, co říkám vždycky já, mě už to nebaví, takže prosím tě, řekni to. Odebírejte. Odebírejte nás. Miluju motorky. Miluju lyže a miluju auta. Miluju lyže a miluju auta. Perfektní. Najdete Miluju motorky taky na Na Facebooku, na Instagramu. Na Instagramu, ano. Ano. A kdo chcete kurz bezpečné jízdy? Tak. Zavolejte Petrovi. Perfektní. Na číslo 603 153 534. Přesně tak. A najdete to na www.jezdilíp.cz. Přesně tak. A taky se přidejte do skupin. Ano. Na Facebooku Jezdilíp Spindle Life a Motorkáři v Praze. A úplně na závěr. Máme vás rádi. Tak to je jasný. A taky vidím tady logo Indian, tak třeba... Přijďte se za mnou podívat. Indian Praha, Ohřiska, 939/55. No perfektní. A do příště se prosím tě nauč předkol na vstyk. To je důležitá technologie, kterou holky mají umět.
Nebo ty už to umíš? Jo. A kterou mají holky umět? Ježíš, to je nádherný. Mějte se krásně. Čes jak pes. Ahoj. Na závěr. Ale teď už fakt musím.